Což je tadle, tak jdem na ní. Pošlu jenom pár odkazů tady kámošům, že můžu přijít. Mám docela dobrý deck. Test tohle. Banditu. Za banditu lock. Veru 55, čau čau, zdravím tě na streamu. Lidi, nevíte, jak mi zmizely ty suby, lidi. Poslouchejte, já měl nějakých... Já jsem měl nějakých 470 a ty mě... A teď mám 445, chápete to? 445, to je strašně málo, oni mi úplně odebrali strašně moc subů, lidi. Čtyři lidi jsou tu, super. Jenom pošlu tady odkaz pár kámošům. Kopírovat. XD, co XD? Hakut, přejmenuj se na Naif. Nebudu se přejmenovat. Kámo, jestli jsi tady novej, Hakun, tak dej rozhodně like, odběr. Čau, čau, Jeff the Killer, Jeff the Killer. Čekejte, tady to pošlu. Čekejte, tady to pošlu. Pár lidem. Pár lidem. Čekejte, tohle to vypnem. Pojď bandita, škoda. To jsme možná prohráli. Spíš jo, nevím. Forever, čau, čau, zdravím tě na streamu. Pojďte to co nejvíc nasdílet lidi, až tu bude 10 lidí, bude podpora. Teď, to je od 10 lidí. Ne, hlavně až tu bude 460 subů, protože jste je odebrali, tak bude mega podpora a tři noví moderátoři. Dneska jsem dostal legendu Bandy. Portin CZ, čau čau, zdravím na svým. Fipek CZ, čau čau. Verus TV dostala tě karma, proto máš sub. Co, proto mám sub, co? Čekejte, jenom tady půjdu. Minecraft blog, čau čau, zdravím tě na streamu. Budem dělat jenom ty podpory, mě ta challenge nějak moc nebaví, lidi. A spíš se zkusíme dostat do 9. areny. Ježiši, tady... tady píšu, tady potřebuji jít sem a poslat odkazy, takže vložit, tady další, čekejte, já to musím poslat sem. To jsem dal jedna ve jedna, jo. Tak co sem dáme, třeba Elite Barbar. Již já mám tenhle ten deck, on mi hrál kámoš. Yes, pojď. Dneska se musíme dostat do té 9. areny. Pojďte, musí zničit ten jeden dům aspoň. Což asi nevím, jestli dá dál. Nice baby dragon. Pozdrav mě šestkrát. Zdravím forever do videa, zdravím forever do videa, zdravím forever do videa, zdravím forever do videa, zdravím forever do videa. Minecraft CZ, čau čau, zdravím tě na streamě, kámo. Bude tu 10 lidí a budeme udělat nějakou mega podporu, ale úplně megozní podporu. Už je tu 7 lidí. Nice, LPSNL, ahoj, čau čau. Kisov,
Jasulák, jak se dám do podpory, jak dám do podpory. Rizuida, čau čau, zdravím tě na streamu. Takhle lok. Dva dislikey, taky dejte prosím vás pryč, lidi, ty dva dislikey. Dejte ty dva dislikey pryč, prosím lidi. Když je dáte pryč, bude podpora. Za ty pozdravy máš like, díky. Please, kdo mi dá odběr? Nedělej si tu reklamu, kámo, díky moc. Co to tady dělá za čínský kombo? Jana Šemáčková, čau, čau, zdravím tě na streamu. Na tohle to se mi strašně hodí lok. Verča i nula, čau čau, jestli ještě nová, dej rozhodně like odběr. Aneco za čau čau, jestli ještě nová, dej taky rozhodně like odběr. Takhle, to se mi úplně mega hodí, takhle ten lok. Tak je to jedna jedna. Co to tady dělá, ty vole? LPSNL. Kdo chcete, můžete mi na Messenger, abych vám mohl posílat potom odkazy, když budu mít stream. Marek Krotí, čau čau. Kdy bude podpora? Až tady bude 10 lidí, ještě jeden a bude podpora. Všichni, kdo jste tady nový, Anecoz, dej mi odběr i like. Dík moc. Podpora. Pojď ještě jednu ranu. Testy Fabion Games, čau čau, jestli ještě novej, dej rozhodně like, kámo, i odběr. A můžu podporu, bude podpora, ale dej mi prosím tě Verča 01, nebo 1 i 0, sorry. Mě dej prosím tě like, odběr. Jsou tady 10 lidí, je tady 10 lidí, tak jdem dělat čáru. Remíza, no. Budem dělat spíš ty podpory dneska, tu challenge ani moc ne. Mám u tebe subík. Díky moc, kouknu se, kolik mám subů, protože včera jsem měl 470, dneska mám 444 dokonce. 9 lidí. Tak mi prosím vás vraťte ty suby, dík. Lepu se nejel, co? Smilík. Jaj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 
Killer. Takže Chef the Killer má 75 odběrů, tak mu pojďte dát 80. Jestli chceš Verčo i nula, můžeš dát odběr, teda Messenger, jestli chceš i Anet.cz můžeš dát taky Messenger, díky Lolman.cz, dej mi taky prosím tě Messenger, jde ti to blbě, co? Já jsem nikdy nebyl. Nebyla z první LPS. Tak mu pojď teda těch 8, tak si dej živej chat LPS. Teda LPS NL. Mám banner. Pojďte mu všichni dát toto. Odběr. Sedm lidí. Kolik mám subů lidi? Se kouknu, kolik mám subscribeů. 444 lidi, ale ono zostrží. Marek, roti, můžu podporu. Všichni napište, jestli máte u mě odběr, úplně všichni. Udělej ještě další čáru, aby si ji pak nemusel dělat. Všichni napište lidi, kdo u mě máte odběr. A kdo ne? Já mám. Čau, Kikoman TV. Mám odběr. Já mám, já jo. Jo, mám u tebe sub.
Čau, čau, čau. Jen Paleček, čau, čau. 13 lidí, super. A dejte všichni mu odběr. Ať má těch 80. 77. Můžu podporu. OK, Verča, i 01 bude podpora, ale musíš počkat, až bude čára. A dej Verča, i 0, můžeš mi na Messenger, díky. Můžeš mi ho napsat, jestli chceš. Tady máte můj Messenger, můžete si mě přidat. Co mě můžete přidat Messenger? Jan Paleček, dám ti odběr, díky, jestli mi dáš odběr. Pojďte to co nejvíc dílat, ahoj, mám nový song, jo, skvělý. Už tam dali těch 80. Teď má 77 furt. Jaký komand TV, Verča in, ahoj, čau, Martin Rakc. 14 lidí, super. Pojďte všichni dát odběr. Dáves se sdílel jsem díky. Rizdoj, mám u tebe sub, ty mě. Sdílel jsem, skvělý. Pojďte mu dát těch 8, no jdem na další čáru. Verča i 0, můžeš mi dát Messenger, jestli chceš. Kdokoliv, kdo se tady, může dát Messenger. Já, zase tady živý chat a první byl, kdo tady napsal. Zase jim dáváš Messenger, hlavně těm. První vyhrál Martin Rac, takže Martin Rac má 321, tak mu dáme 328. 328. Pojďte mu dát 328. Všichni, kdo chcete, můžete dát Messenger. Verča i 0, Martin Rac, Forever, Jana Šimačková, Jan Paleček. Můžete dát všichni odběr, no ako se voláš na Messengeru. Už jsem ti to ukazoval. Jsem tu lidi. Takže 80, jak mi to slíbil Nerf. Teď je Martin Rac na řadě, má už kolik má? Kouknu se. Už má 321, všichni mu dejte odběr. Ok, ich ändere meine Meinung. Sorry lidi. Dejte mu všichni odběr. Lidi všichni, dejte mu všichni odběr, jestli jste tady nový. Jak se ti tam ukazuje skupina? Je vdekl, dal jsem ti dva suby. Ne. Mohu podporu. Bude podpora
Musíte chvíli počkat. Dejte tomu Martin řád, všichni odběr, všichni. Tak mu dejte aspoň 325 a půjde další. Samar, jestli se ten nový, dej rozhodně like odběr. Dejte mu všichni odběr, ať má aspoň Jakub Jirásko, čau čau. A ne to za anestezo, víš, kdo jsem, ne, nevím, kdo jsi, napiš do si. Napiš do si. Jo, už vím, kdo jsi, myslím, nevím. Lopes Lindy it, always. Lopes Linda TM. Verčo, jo, ahoj, dala bys odběr mojí sestře, má kanál. Zda, pojďte hypnout Jakub Jirásko, koukni se na obsah kanálu a napiš. Pojďte mi všichni, kdo jste tady, dát odběr nový a pokud hypnu dneska nevím kolik, Cicov Jusulák, dej mi odběr, ty už uměme. Fendl the Fox, ahoj, jestli jsi ten nový Fendl the Fox, tak mi nerozumí like odběr, díky moc. Čau čau Matěj, VIS, můžeš mě sdílnout, všichni dostat tady, můžete to sdílet. Please dej mě podpora. Dám ti 3 suby. Jakub Jirásko má tam sub. Studio N3 Rix, jestli se ten nový dej rozuměl, jak je dobrý, díky moc. Tak mi to pojďte, tak mi pojď dát odběr, jestli čtyři, kámo, novej čáru, viděl jsi můj nový song, ne, potom se podívám, kámo, až budeš to, 16 lidí, super, Marek Krotký, kouknu se, kolik mám odběru, až budu mít 450, tak Fendl the Fox, jestli se ještě nevejde, mi prosím tě like odběr, díky moc. A všichni mi dejte like, odběr a zvoneček, díky. Martina Snerf, dnes už mám 322. Super, ještě 3 odběry a půjdeš se podívat na Mirdovo stream. Ne, nepůjdu. Dneska chci aspoň hypnout těch 400, já bych chtěl dneska hypnout 500, ale aha. Pojďte dneska si hypnout 500, chybí nám 65 subů, což asi nevím, jestli dáme. A my jsme se potkali na streamu a tam bylo povoleno sub za sub, takže tu nová nejsem. Fendl the Fox, jestli chceš, můžeš mi dát odběr. Tak teda, no, Melon Army CR 2018 55 kotě. Dej mi prosím tě like odběr. Melon Army CR 55. Ohodnotíš můj kanál možná potom. Ty Fendl the Fox, můžeš mi dát prosím Messenger. Jestli chceš, můžeš mi na Messenger. Nasrat. Lopus Alexa, ahoj. Přidej si mě prosím na ten Messenger, ještě jsi mě nepřidala. Tak si mě prosím přidej, díky.
Leposo Alexa, přidej si mě, dík. Tady máte, počkejte. Kde to je tady? Tady, to jsem já. Tady si to, tady to, nechám vám to tady ještě chvíli. Leposo Alexa, já vím, ale já tebe tam furt nemám. Tak si mě najdi, tady to vidíš. Marianne Kamil, čau, já jsem dal 6 wins na první pokus, chvíli. 10 lidí, super. Vidíš, že tady je to, to. Martos, Cozo, jak se máš? Dobrý, jak se máš ty? O můj bože, když... Co? Když jsem asi řekla, že na jedno z týmu bylo povoleno sub za sub, tak jsme si my dva dávali sub a Messenger ti nedám, protože mám jen WhatsApp. Aha, dobře, mohl bych podporu. Bude podpora až to, tak jo, uděláme čáru. Když volat, sorry, nemůžu teď volat. Čekejte, dáme živý chat. A první vyhrál Jojo Monkey TV, takže Jojo Monkey má teď 409, tak mu dáme třeba 415. 415 mu zkusíme dát, to byste mohli dát lidi. Takhle to odešlem. 415 tam dejte, dejte tam 415 subů. Pojďte na těch 400 subů. Pojďte na těch 400 subů. Co to melu? Dejte mu teda těch 315 subů. Co to melu, kurva? Teda 415 subů, sorry. 410. No tak mám ještě aspoň 3 suby. Ruším 10 sub, co? Proč ruší 10 sub? Kouknu se, kolik mám subscribe. Už mám, má 410, vím. Ještě 3 potřebuje. Bez podpory z... Tak já ti dám ale podporu, ale musíš chvíli počkat. Tak o, ale já teď musím končit stream za chvíli. Tak počkejte. Ne. Co s tím je zase? Já nevím, co s tím je. Dáš mi podporu? Včera si to slíbil. Jo, dám, nebojte všichni. Lepšinou Marto Sozo, ty jsi debil. Lepo se... sorry, takhle. Lepo se Alexa a já, lepo se Nel. Poho, vidíte. Fox, Marto Sozo, no jo, ale... Všichni budete mít podporu lidi, stream bude v 8, protože já to teď musím ukončit, takže sorry, takže čau. Všichni, i Verča, všem vám dám podporu, ale musíte chvíli počkat do 8, tak...